But what have I seen? Ale co jsem viděl? What have I seen about the church? Co jsem viděl o církvi? I have seen. Viděl jsem. But in their worship. V jejich uctívání. There is one thing the church lacks. That's not enough. Je to jedna věc, která církev opravdu postrádá. Does not have. Prostě ji nemá. And that thing. A ta věc. Is called righteousness. Je spravedlnost. Nazývá se spravedlností. Holiness. Svatost. That is the thing the church lacks. To je ta věc, kterou církev postrádá. Even in this land. Tady i v této zemi. So I am saying. Takže říkám. What a beautiful day in Brno. Jaký to krásný den v Brně. For the Lord to finally send somebody and say, hey, let us stop and go back to righteousness. Protože Bůh konečně koho poslal, říká, zastavme se a vraťme se k spravedlnosti. Amen. Let us stop and return to holiness. Zastavme se a vraťme se ke svatosti. Amen. What a mighty day! Jaký to mocný den! Because this is what is lacking in the whole world right now. Righteousness. To chybí na celém světě právě teď spravedlnost. Can I continue? Mohu pokračovat? So you say? Takže říkám. That he has sent me to you here. Že mě poslal jsem vám. Precious nation. Drahý národe. This is the heart of Europe, right? To je srdce Evropy. And speaking to many European countries are here. A mluvíme tady k mnoha evropským národům. But look at this now. A podívejte na tohle. He said. Říká. That in that vision. V tom vidění. There is an instruction. Je tam instrukce. He said. Říká. Fine linen. Zářivý roucho. Bright and clean. Zářivé a čisté. Meaning, čímž myslí? He has sent me, že mě poslal, to tell the people of the Czech Republic, abych řekl českému lidu, to tell them, abych jim řekl, that I know that you love Jesus. Já vím, že milujete Ježíše. I know that this country has a history of loving Jesus. Já vím, že tahle země má historie, kdy milovala Ježíše. This nation, tenhle národ. You have a history of loving Jesus. Vy máte v historii milování Ježíše. But he say, ale říká, that Jesus you love, že ten Ježíš, kterého milujete, is coming, se vrací. Amen. And when he comes, a když on přijde, there is a certain way, tak je ještě určitý způsob, in which the Czech Republic must prepare, jakým se Česká republika musí připravit. Amen. Amen. That is why I'm here. Proto jsem tady. That you may prepare. Abyste se mohli připravit. The king is coming. Král přichází. Amen. Amen. Now look at this. A teď se podívejte na tohle. And then. O to. You hear. Slyšíš. That there is a garment the church must wear. A garment. Že tady určité roucho, které církev musí mít na sobě. Meaning. A to znamená. That when the Lord has sent me here. Proč mě jsem vám poslal? He has sent me. Poslal mě. With an instruction. S určitými instrukcemi. The instruction is about the garment. A ty instrukce jsou právě o tom rouchu. Meaning. Čímž myslí? Look now. Podívejte. The standard. Standard. Je to užší standard. Of God. Boží standard. In Hebrews chapter 12. Židům 12. Verse 14. 14. verš. He says, tam říká, make every effort. Snažte se každým úsilím. To live in peace with all men. Žít v pokoji se všemi. And to be holy. A buďte svatí. And he says, říká, for without holiness. Can you read the scripture? Hebrews 12:14. Ano, Židům 12:14. He says, make every effort to
to live in peace with all men and to be holy. And then he said, for without holiness, nobody will see the Lord. Usilujte o pokoj se všemi lidmi a o svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Did you understand? Rozumíte tomu? That is so powerful. Je to tak mocné. Because God of heaven, protože Bůh z nebe, is now giving the instruction to the church. Dává instrukce církvi. And he's telling the church. A říká církvi. That I know you love Jesus. Já vím, že milujete Ježíše. I know you go to church. Já vím, že chodíte do sboru. I know you worship. Já vím, že uctíváte. I know you are born in a Christian family. Já vím, že máte křesťanskou rodinu. He said. A říká. But none of the above will save you on that day. Ale nic z toho tě nezachrání. He said. Říká. That when that day arrives. Když ten den přijde. There is a standard. To je určitý standard. Not set up by the Czech Republic, no. Kterou nenastavila Česká republika. Not set up by the European Union. Kterou nenastavila Evropská unie. Not set up by the United Nations Security Council. Ani ho nenastavili Spojené národy. Not set up by the World Bank, the IMF. Aha, no. Who? World Bank. IMF. Not set up by the authorities of the Czech Republic. Ani autority České republiky ho nenastavili. But the standard of that day. Na standard toho dne. Has been set up by God. Bohem. God. Meaning. To znamená. Meaning we must fulfill that standard. We must obey that standard. My musíme ten standard naplnit, my ho musíme poslouchat. That is why I've come. A proto jsem přišel. It is called this in the Bible. It is called. Říká tomu v Bibli. Awakening the church. Otřás církvi, otřásání církvi. Awakening the church. Otřásání církvi. Listen to me very carefully now. A teď poslouchejte velmi. Now. Tak. Now that I've said this. Teď jsem to řekl. I now want to walk with you into this garment. How you can know this garment? How you can prepare for this garment? Já teď chci, abyste viděli, jak můžete do toho roucha vstoupit, jak ho můžete na sobě nést, jak ho můžete mít. We are not reading Isaiah 53. Nebudeme číst Izajáš 53. We are not reading. Nebudeme to číst. But in Isaiah chapter 53. Ale Izajáš 53. You see how the Lord travailed on the cross to prepare the garment. Tak tam můžete vidět, jak Bůh na kříži usilně pracoval a připravoval ten čas, kdy budete moct tenhle kment obléct. On the cross. Na kříži to dělal. Isaiah 53. Izajáš 53. In the book of Psalm 22. A potom Žalm 22. You see. Tam vidíte. The price. Tu cenu. The cost. The price that the Messiah paid to give you the garment free of charge. Tu cenu, kterou Mesiáš zaplatil, abyste to roucho dostali zdarma. You see the price. Vidíte tu cenu. So this garment is given to the church on the day she receives Jesus. Takže tohle roucho je dané církvi v dni, kdy přijme Ježíše. But the question is. A ta otázka je. Has the church maintained this garment fine linen, bright and clean? Zachovala církev tohle roucho záživé a čisté? One of the things you hear about this garment. Jedna z věcí, kterou čteme o tomhle roucho, is the following. Je toto. He says. Říká. Fine linen. To zářivý kmen. Bright and clean, bright. Světlý a čistý. Meaning. Čímž myslí. You and I. Ty a já. Based on the Bible. Podle písma. What the Bible describes the garment. Podle toho, jak ho písmo popisuje. You and I. Ty a já. If we are standing here. Když to tady postavíme. And somebody is wearing that garment. A někdo bude mít to roucho. We should all be able to see it obvious like this. Takže všichni bychom na to měli být schopni takhle hledět. Meaning it is obvious. Je to očividné, zřejmé. Hey. Hey. Where? He say.
slovy. It is not hidden. You cannot hide it. Není skryté, nemůžeš ho schovat. Meaning, čímž myslí? If somebody in the Czech Republic is wearing the garment for the coming of the Messiah. Jestli někdo v České republice má to roucho připravené k návratu Mesiáše. Everybody in Europe can see, wow, that person, bright and bright, is wearing the garment. Tak každý to z dálky už v Evropě musí vidět, on má to roucho, které září. It is not undercover. Není to někde schovaný, zakrytý. Meaning, myslí, that is how the church evangelizes Jesus now. Takhle církev evangelizuje Ježíše v téhle době. He said, říká, that garment, I am now characterizing that garment. I'm characterizing. Popisuju to roucho. He said, that garment, to roucho, is the righteousness of the church. Je to ta spravedlnost církve. Righteousness. Spravedlnost. Your holiness. Svatost. At this hour. At this hour. A od této hodiny. When the world. Když svět. Right now. Ale teď. Is very evil. Je velmi zlý. He said, but for you. Ale pro vás. Who are preparing for the Messiah. Když se připravujete na Mesiáše. This is when your holiness is highest. Že ta vaše svatost musí být vysoko. Listen this. Poslouchejte toto. That garment. To roucho. That garment. Read with me the book of Romans chapter 5 verse 15. Přečteme si Římanům 5:15. Can you read it? Přečteme si Římanům. Romans chapter 5:15. 5:15. Read quick, precious people. Romans 5:15. Hallelujah. Hallelujah! I am blessed to come to you. This is a big blessing in my life. Because I know, now in this country, in front, come in front, there are many spaces in front. They are in front, if you move like this. Yes. Just move to the center there. Come over here. Thank you very much. This is very powerful. Je to mocné. Thank you. Romans chapter 5. Takže Římanům 5. Verse 15, right? Verš. Yes, do it from verse 15 to 17, right? 15 to 17. Od 15. do 17. verše. Sometimes your words speak English, sometimes, you know, that's very powerful. Okay. Thank you for coming, okay? So now you know what you are translating. Yes. That is a big blessing, right? Thank you very much. How do you say thank you in Czech? Děkuji. Sir? Děkuji. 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 Thank you very much. Děkuji. Thank you. So now, let us read the book of Romans, chapter 5, verse 15 to 17. Takže si přečteme Římanům, a tu kapitolu verše 15 až 17. He says here, říká tu, but the gift is not like the trespass, for if the many died, by the trespass of one man, how much more did God's grace and gift, and how much more did God's grace and gift that came by the grace of one man, Jesus Christ, overflow to the many? Není tomu však s obdarováním tak jako s proviněním? Vždyť jestliže proviněním toho jednoho jich mnoho zemřelo, mnohem spíše se k mnohým rozhojnila Boží milost a dar v milosti toho jednoho člověka, Ježíše Krista. A 16. verš. Again, the gift of God is not like the result of the one man's sin. The judgment followed one sin and brought condemnation, but the gift followed many trespasses and brought justification. A není tomu s darem tak jako s tím, co přišlo skrze toho jednoho, který zhřešil, vždyť soud nad jedním proviněním vedl k odsouzení. Obdarování pak vede z mnoha provinění k ospravedlnění. For if by the trespass of the one man death
reigned through that one man. Reigned through that one man. How much more will those who receive God's abundant grace and of the gift of righteousness reign in life through the one man, Jesus Christ? Jestliže totiž kvůli provinění jednoho člověka královala skrze toho jednoho smrt, mnohem spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a daru spravedlnosti, budou královat v životě skrze toho jednoho Ježíše Krista. Consequently, just as the result of one trespass was condemnation for all men, so also the result of one act of righteousness was justification that brought life for all men. Tak tedy jako skrze jediné provinění přišlo na všechny lidi odsouzení, tak také skrze jediný spravedlivý čin přišlo na všechny lidi ospravedlnění života. For just as through the disobedience of one man, the many were made sinners, also through the obedience of one man, many will be righteous. Neboť jako se neposlušností jednoho člověka mnozí stali hříšnými, tak se také poslušností jednoho mnozí stanou spravedlivými. Hallelujah. Can I explain this? Můžu to vysvětlit. So, he's telling this church. Takže on říká církvi. That on the cross Jesus purchased the garment. Že Ježíš na kříži zaplatil za to roucho. Na Kalvárii. But he's saying. Ale říká. That garment. Že to roucho. Is of divine origin. Je toho původu. Can I repeat this? Božského původu. He said. On říká. That garment came from God. Že to roucho přichází od Boha. The garment of righteousness. Je to roucho spravedlnosti. He said. Říká. That the righteousness that the church in the Czech Republic needs to be wearing now. Že tu spravedlnost, kterou církev v České republice nyní musí nést. That righteousness is from divine, from God. Ta spravedlnost je od Boha. And he said. A říká. That God set up that standard. Že Bůh nastavil tento standard. So you cannot tell me. Takže mi nemůžete říct. That in the Czech Republic. Že v České republice. For us we have our own standard. My máme náš vlastní standard. No. Ne. If there is a holiness that God has spoken to me, holiness. Jestli tady svatost, o které Bůh ke mně mluvil. To announce to all the nations. Abych ji vyhlásil všem národům. Then that holiness must be found here also. Tak i ta jeho svatost musí být i tady k nalezení. Amen. Meaning, což znamená, if God has told me, jestliže Bůh mi řekl, that right now, že právě teď, the women should stop wearing short dresses, mají, short skirts that expose their nakedness. Mají ženy přestat nosit krátký sukně, který odhaluje jejich nahotu. In the church. V církvi. Amen. Then he said, tak tím říká, that even in the church, in the Czech Republic, že i v církvi v České republice, that sin, tento hřích, must be removed. Se musí odstranit. Amen. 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 Absolutely. If he say, jestli říká, that there is a gospel of postmodernism, že tady evangelium postmodernismu, that must be removed from the house of the Lord. Který se musí odstranit z domu Božího. The gospel that accepts homosexuals as pastors. To evangelium, který přijímá homosexuály jako pastory. That must be removed from worship. To musí jít pryč z uctívání. But that means. A to jim myslí. Even in the Czech Republic. I v České republice. Amen. That standard remains. Standard zůstává. Amen. That righteousness has come from God. It is not set by us. Ta spravedlnost přišla od Boha, není nastavená námi. Did you understand what I say? A rozumíte, because it's why do we have to obey? Why? Why do we have to obey this standard of God? Proč tenhle Boží standard musíme poslechnout? He say, on říká, from the scripture we read, písem, které jsme četli, that it is that righteousness from heaven, že to ta spravedlnost z nebe, that made us as the church, která nás jako církev, we who do not, mere mortals,
my amoto, make the human being my jako svrtelní lidé, who cannot buy anything from heaven, we. Si z nebe nic nemůžeme koupit. We cannot afford anything from heaven. My si nemůžeme dovolit nic z nebe. But he say, ale říká, that that righteousness from God, že ta spravedlnost od Boha, is what has justified the church. Ta ospravedlnila církev. Justified. Ospravedlnila ji. It is not ours. Není naše. Now, ale we who did not deserve. My jsme to nezasloužili. The church in Czech Republic. Církev v České republice. We did not deserve anything. My jsme si nezasloužili nic. But he's saying, a říká, that owing to the death of Jesus, že všechno skrz to, co dělal Ježíš, on the cross, na kříži, and his resurrection, při svém vzkříšení potom, for us, pro nás, now, tak nyní, that standard of righteousness, tenhle standard spravedlnosti, we can also claim it. Tak nemůžeme ho nějak přeskočit. Because we are now justified. My jsme teď ospravedlněni. If we are justified, jestliže jsme ospravedlněni. My daughter from Germany, you're following, right? You follow very generation. Yeah, thank you so much, thank you. Focus on this now. Zaměřte se na tohlete. If we are justified to stand before God, jestliže jsme ospravedlněni k tomu, abychom stáli před Bohem, and claim the righteousness of God in our lives, a můžeme prohlásit spravedlnost Boží v našich životech, then in other words he said, tak jinými slovy říká, that that righteousness from God, divine origin, tahle spravedlnost od Boha, která má božský původ, has also sanctified the church. Taky posvětila církev. Sanctified. Posvětila ji. Did you understand? Rozumíte tomu? So that is one of the features of the garment of God. Tak to je jedna z vlastností toho roucha od Boha. That is one of the ways for preparing. To je jeden ze způsobů, jak se připravit. Meaning, což znamená? When you prepare, když se připravuješ, you depend on no human being. Tak nejsi závislý na žádném člověku. You only depend on God. He said, be careful with this. Be careful with this. If you read, we are not reading, but if you read later, Matthew 25, we are not reading here. You find that each person must prepare by themselves. You find that the Czech Republic, že Česká republika, cannot prepare as a nation, as a group. Se nemůže připravit jako skupina, jako národ. You can begin as a person, ale musí začít jako osoba. And another person prepare, a když se nějaká osoba připraví, the whole nation prepare. Další se připraví, jak snad může celý národ připravit. That is called revival. Tomu se říká probuzení. That is alright. To je v pořádku. But, ale each person will stand alone, alone before the Lord. Ale každá osoba bude sama za sebe stát před Pánem. Did you understand? So I want to move on something very important. Chci, abyste mi to porozuměli. I have said that this garment was received by grace and mercy. Říkal jsem, že tohle roucho se dostane skrze milost a grace and mercy. Skrze milost a milosrdenství. Very good. By grace and mercy. Now, I want to read something else about this garment. A teď si o tom rohu přečteme něco dalšího. From the book of Revelation chapter 3. Z třetí kapitoly knihy Zjevení. Verses maybe 3 to 6, like that. We read as the Lord helps us. 3 a 6, to vidíme, až budeme číst. Revelation chapter 3. Zjevení 3. Step by step. Krok za krokem. Hallelujah. Hallelujah. Revelation chapter 3, verses 3 to 4. Maybe it's just there. So let me know. Takže zjevení 3. Hallelujah. Are you there? Revelation chapter 3. 3. Zjevení. Verses 4. To 5. 4, 5. Are you there? Jste tam? You can use from the iPhone. You can pick it. Revelation chapter 3, verses 4, 5. Zjevení 3. Verse 4, 5. Can I read it now? Přečíst. It says, you have only a few people in Sardis who have not soiled their clothes. They will walk with, very powerful, thank you very much. Again, let me repeat this. Yet you have a few people in Sardis
who have not soiled their garments. They will walk with me dressed in white, for they are worthy. A máš v sarnách několik osob, které neposkvrnily svá roucha. A ti se budou se mnou procházet v bílém rouchu, neboť jsou toho hodní. And he says in verse 4. A ve verši 4 říkám. Verse 5 now, he says, he who overcomes will, like them, be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge him and his name before my Father and his angels. Kdo vítězí, bude se oblékat bílým rouchem, ale jeho jméno nikdy nevymažu z knihy života, ale vyznám jeho jméno před tváří svého Otce i před jeho anděli. Just that you may understand the gravity of what God has sent me to announce to this country. Abyste porozuměli tady váze toho, co Bůh přišel říct této zemi. Look at this now. Podívejte se na to. This garment. Tohle roucho. The Lord, by reading this scripture here. Když budeme číst tyhle verše. Revelation chapter 3. Zjevení 3. 4-5. You begin to understand. Tak porozumíte. That this garment. Že tohle roucho. Can be lost. Se může ztratit. You can lose it. Můžeš ho ztratit. Follow me. Následujte tohle. And that is the tragedy of the church in Europe. A to je tragédie církve v Evropě. Listen to this. Poslouchejte tomu. He say. Říká. You can have the garment. Můžeš mít to roucho. But if you soil it. A když ho zašpiníš. You have lost it. Tak se o něj přišel. Even Zechariah chapter 3 verse 4. Dokonce i Zachariáš 3:4. Can you read it from your iPhone? Zechariah chapter 3 verse 4. Zechariah 3 verse 4. I read it quick and I come back. I'm reading it quickly and coming back. Zechariah chapter 3 verse 4. Hallelujah. Amen. Jesus is Lord. Amen. This is powerful. This is the moment to prepare. Hallelujah. Zechariah 3, I'm reading it very fast, wait, I read first, right? Zechariah chapter 3, verse 4, look at what it says. Zechariah 3, 4. Now Joshua was dressed in filthy cloth as he stood before the angel. And the angel said to those standing before him, take off his filthy cloth. And then they did that. Say it. Josué byl oblečen v roucho zmazané a stál před andělem. I odpověděl a řekl tím, kteří stáli z něho křka. Vezměte roucho to zmazané z něho. A oni to udělali. Listen to me. Poslouchejte. Someone has a very powerful worship, right? Někdo tady má chvály na hlas. Thank you very much. Everybody focus on me. Focus on me. Zaměřte se na mě. Focus on me now. Soustřeďte se. Focus on me now. Soustřeďte se prosím na mě, veď? In Revelation chapter 3. Ve Zjevení 3. Verses 4 to 5. Verše 4 až 5. We have now seen. Tak jsme viděli. The first characteristic of that garment. Že první charakteristiku toho roucha. He say. Tak říká. That you can be given, you can have it. Můžeš to mít, může ti to být dáno. But be careful, you can lose it. Ale bacha na to, můžeš to přijít, můžeš to přijít. And in Zechariah, it's in the same thing. A v Zachariášovi říká, Joshua in Zechariah chapter 3, Josué v Zachariášovi 3. kapitole, represents Jerusalem, or God's elect, God's chosen elect. Reprezentuje Bohem vyvolené Jeruzalém. God's elect, Jerusalem, or God's chosen people. Ať už Jeruzalém nebo Bohem vyvolený lid. And he say, a tam říká, given a priestly garment like Joshua was. Že má to kněžské roucho, jako měl Josué. Because if you read there, here, the turban, turban. Protože když to čtete, jak ten turban na hlavě. And inside that turban was a writing. A říká, že ten turban byl in gold, holy unto the Lord, holy unto the Lord. That turban. The turban is a symbol of priesthood. Byl to symbol kněžství. Listen to this now. A teď poslouchejte tomuto. And then, o tom, Joshua there, Josué, lost his garment. Přišel o to roucho. Because of sin.
kvůli hříchu. So when he stood, the garment was filthy. Když tam stál, tak to roucho bylo špinavé. And when you read further there, you will hear, you actually hear the devil coming there to claim right over Joshua. A byl tam ďábel a vlastně obviňoval Josueho. Claim right. Obviňoval. And then the Lord rebukes Satan there. You see that? A pak tam ďábel napomíná kára. And you sardis, they said. Sardis. Revelation chapter 3, sardis. A potom zjevení křižka. In sardis. Sardis, yes. Listen this now. Poslouchejte tohle. He says. Říká. However. Ale. There are few people. Je tam několik lidí. In sardis. Sardech. Who have not soiled the garment. Kteří nezmazali své roucho. Meaning. Čímž myslí? They have not compromised. Neudělali kompromis. Their work. Ve svém chození. Meaning they have maintained the garment, maintained. Zachovali to roucho. Fine linen, bright and clean. To zářivé, čisté. And because they have maintained their garment, fine linen, bright and clean. Že to roucho zachovali jemné, zářivé a čisté. Now they will walk with the Messiah. Tak budou kráčet s Mesiášem. Meaning, čímž myslí? This garment has power and capacity to admit you to walking with the Lord on that day. Tohle roucho ti dává tu možnost a tu privilegium kráčet s Pánem onoho dne. Power and capacity. Dává ti tu moc a schopnost. But listen this. Ale poslouchej tohle. He says. Říká. And those who not soil their garment like these ones. Ti, kteří nezmazali svá rucha jako tito. They will also be overcomers. To budou také vítězové. Excuse me. Pardon. He said overcomers. Říká vítězové. Meaning. Čímž myslí? This garment alone. Tohle roucho samotné. That Jesus gave to you. Který ti Ježíš dal. That today we have come to prepare in this country. My jsme přišli, aby jsme se připravili v této zemi. This garment. Tohle roucho. Gives us capacity. Nám umožňuje. Gives us power. Dává nám moc. To overcome the sin of this world. Abychom zvítězili nad hříchem tohoto světa. That is powerful. To je mocné. Then let the church. A církev. In the Czech Republic. V České republice. And Europe. A v Evropě. Know where their power is. Musí vědět, kde je jich moc. Let the church know. Ať ta církev ví. How you can defeat homosexuality. Jak můžeš zvítězit nad homosexualitou. Let the church in the Czech Republic. Ať církev v České republice. Know. Ví. How you can overcome immorality? Jak můžeš zvítězit nad nemorálností? Let the church in this land. Ať církev v této zemi. No. Ví. How you can overcome apostasy? Jak můžeš překonat odpadnutí? Because it says. Protože říká. That when Jesus finished his ministry on the earth. Když Ježíš dokončil svou službu na zemi. He told the church. Tak říká církvi. That I have overcome. Já jsem zvítězil. I have overcome. Já jsem zvítězil. Meaning. A tím myslí. Jesus has defeated the sin of this world. Ježíš porazil hřích tohoto světa. And now he's telling us. A nyní nám říká. That those who keep their garment. Ti, kdo uchovávají to roucho. If you keep your garment fine linen, bright and clean. Jestli to roucho uchováš jemné, zářivé a čisté. You also, tak taky, like the ones of Sardis, the few people, jako těch pár lidí ze Sard, that you also, že ty také, will be an overcomer. Budeš vítěz. You will, when you wear this garment today, když máš tohle roucho dnes, righteousness, spravedlnost, righteousness, spravedlnost, when you wear it today, když máš spravedlnost, you will overcome the sin of this world. Tak zvítězíš nad hříchem tohoto světa. Hey, what a mighty garment! Jaké je to mocné roucho? Ale
Listen, listener. If you read on Revelation chapter 3, we are reading 3 to 4. You can read up to 5 and 6 if you want. Když budeme číst zjevení 3 od verše 3, 4, ale třeba i 5, 6. Because I want to introduce you to a book. Kniha. I want to introduce you. Já vás chci uvést do. To a book. Do knihy. So you can see. Tak abyste mohli vidět. The power of righteousness. Tu moc spravedlnosti. The power of this garment. What it can do to you. Moc toho roha spravedlnosti, co ti to může udělat? Beginning today. Když budeš věřit dneska. Even in Slovakia. Když to začne dneska. We will never go back to sin. Už nikdy nespadneš do hříchu zpátky. Because we are now understanding. Protože nyní porozumíme. The gravity. Té váze. The gravity of righteousness. Váze té spravedlnosti. Michael. Yes, my lord. Even Germany is here. Yes, my lord. Yes. Je tady Německo. The whole Europe is here in this. And we are streaming. Yes, my lord. We are streaming live globally. Yes, my lord. We are online on internet. This is global now. This people all over the world are following this right now. Lidi z celého světa na to koukají po internetu. They are understanding. A rozumí. That the Lord at this hour. Že Pán v tuto hodinu. Is now removing the church from sin. Tak oddává církev pryč od hříchu. Is now removing the church from sin. Prostě dává od hříchu církev pryč. And returning the church to righteousness. A obnovuje spravedlnost církve. In other words, jinými slovy, the Lord is taking the weak church of Europe, weak. A Bůh bere tu slabou církev v Evropě. The church that has no power. Ta, která nemá žádnou moc. And is giving her back power. Dává jí zpátky moc. And he says, but that power is righteousness. It is holiness. Because he said that whoever walks in righteousness, which is the garment of the Lord, he said, they will have power to overcome. Power to overcome. That is mighty. Let me talk about a book. Teď budeme mluvit o knize. Revelation chapter 3, I need to find it. Zjevení 3, já to musím najít. Then he says, I will never blot out his name from the book of life, but I will acknowledge his name before my Father and his angels. Říká, jeho jméno nikdy nevymažu z knihy života, ale vyznám jeho jméno před tváří svého otce i před jeho anděli. Whoever keeps the garment, kdokoliv zachovává to roucho, the garment that we received from Calvary, to roucho, které jsme dostali díky Kalvárii, the garment that when somebody in Czech Republic is wearing, it is obvious, you just see, it is bright, you to see. To roucho, který když někdo v České republice ponese, tak to je prostě vidět, to je vidět z dálky, to září. He's saying that when you wear that garment, righteousness. Když máš to roucho spravedlnosti. Look at this now. Podívejte se na to teď. Then Jesus himself says. Ježíš sám říká. For those who have kept their garment clean. Ti, kdo zachovali své roucho čisté. Without sin. Bez hříchu. They are guarded like this. Chránili. He says. Tak říká. For them. Pro ty. I will never ever blot out their name from the Lamb's book of life. Protože nikdy nevymažu jejich jména z Brankovy knihy života. Aleluja! The power of righteousness. Moc spravedlnosti. God. Bůh. Is awakening the church, awakening. Probouzí církev. And telling them. A říká jim. Where their power is actually staying. Kde where their power is. Kde ta jejich moc vlastně je. He said, the power is in holiness. A moc je ve svatosti. No other place. Ne v žádném jiném místě. Isn't that incredible? Není to úžasný? When you see so much abortion in the church. Když vidíš tolik potratů v církvi. Homosexuality in the church in Europe.
homosexuality v církvi v Evropě. And you think that the church is defeated. Tak si myslíš, že církev je poražená. No power. Nemá žádnou moc. And then the Lord now comes. Najednou přichází Pán. And then no. Říká ne. You were given power at Calvary. Byla ti dána moc na Kalvárii. And that power. A ta moc. Is not political power. To není politická moc. It is not economic power. Ani to není ekonomická moc. It is not philosophical power. It is not psychological power. Ani to není psychologická moc. That power. Ale ta moc. Is righteousness. Je spravedlnost. And is faith. A říká. Go back. Vrať se. Go back. Vrať se. Go back righteousness. Navrať se k spravedlnosti. That is where your power is. Tam je ta moc. That's where your strength is. Tam si silný. That is where your eternity is. Somebody, you are killing my voice. Can you sharpen me? You are killing the voice. Můžete mi trošku zostřit ten hlas? You are killing my voice. You are killing my voice. So, no, the voice, the microphone. Já potřebuji ten zvuk. Let's give me microphone. Because I have 2 days here. Protože já mám 2 dny. Yeah, don't kill my voice, sharpen it. Tak mě netlumte, ale trošku to zostřete. Haleluja. Haleluja. Give me the voice. Thank you. Add me one more. Because there are people listening from all over the world. Protože lidi poslouchají všude po světě. And I don't want, thank you, add me, thank you, that's enough. Díky, to stačí. Tell him not to touch, tell him don't touch. Prosím, abyste to neměnil. Don't touch. Nešahat, prosím. Focus on me now. Zaměřte se na mě, prosím. Listen to what the Lord is saying. Poslouchej to, co Pán říká. Listen very carefully. Velmi pozorně. He's saying. On říká. That there is hope. Je tady naděje. For the church. Pro církev. He's saying. Říká. That the church. Že církev. Is supposed to be the light of Europe. Má být světlem Evropy. The light of the world. Světlem světa. Is supposed to be the church. To má být církev. And he's saying. A říká. When there is too much cancer. Když je tady příliš rakoviny. Too much HIV. Moc HIV. Too much drug addiction. Příliš závislosti na drogách. Too much immorality, abortion. Příliš nemorálnosti, potratu. Too much corruption. Příliš korupce. Too much philosophy. Příliš filozofie. Psychology. Psychologie. Too much modernism. Příliš postmodernismu. The church. Tak církev. Is the one that has power to deliver the land. Tak ta jedna, která může osvobodit zem. Power. Má tu moc. And that power. Ta moc. For delivering the land. Pro osvobození země. Is righteousness. Je to spravedlnost. Oh. Hey. So now. Takže teď. We have learned something here. We have learned something. We are learning something. Něco se učíme. Yeah. He said now. A teď. We have learned something here. Jsme se naučili něco. We have learned. Něco jsme se naučili. That actually this garment. Což je tohle roucho. Which God has shown me the vision. Který mi Bůh ukázal ve vizi. And sent me to the Czech Republic. A poslal mě do České republiky. This garment roucho is actually the power of the church. To je moc církve vlastně. But I have also said. A já taky řekl. That the Lord says here. Že Pán tady říká. That whoever walks in that righteousness. Kdokoliv kráčí v té spravedlnosti. The garment that is not soiled, not stained. To roucho, které není pošpiněné, hřtěm. Clean garment. Čisté roucho. He says, říká, he will not blot out your name from the book. Tak tvoje jméno nevymaže z té knihy. The book of life. Knihy života. I want to get deeper with that. Já chci, abyste se dostali hlouběji. So you may understand this vision more. Abyste více porozuměli tomu vidění. Look at me now. Podívejte na mě teď. He says, on říká, blotting out the name from the book. Nevymažu jméno z knihy. If your garment is clean, pokud tvoje roucho je čisté, he will not blot out your name. On ho nevymaže tvoje jméno. Meaning, tím myslí, if your garment is full of sin, jestli je tvoje roucho plné hříchu, he will
blot out your name from the book. Tak to jméno vymaže z knihy. So first of all, takže za prvé, I want us to look at the consequences of the church rejecting holiness. Já chci, aby jsme viděli následky toho, když církev odmítne svatost. Consequences. Následky. In other words, jinými slovy, what is this book? Co je ta kniha? This book of life, tato kniha života, of the name of God, Beránka Božího, is a register. Je to určitý registr. If you come to the Czech Republic, když přijdeš do České republiky, and you want to be a doctor, a chceš tady být doktor, and I come from, let's say I come from Kenya, víte, já přicházím z Keni, and I say, a říkám, I want to practice as a medical doctor in Czech Republic. Chtěl bych tady v Čechách dělat doktora medicíny. In Czech Republic. V České republice. In this country, there is an organization that has all the qualification of doctors. Je tady určitá organizace, která má veškerou kvalifikaci lékařů. Whether you come from Russia or from Britain, and you come here, there is an organization. Ať přijdete z Ruska nebo odkudkoliv, tady už je organizace. When you pass their exam, a když naplníte jejich zkoušky, then they put your name in a register. Tak potom vaše jméno dají do registru. Such that. A takový. Any doctor that practices medicine in this country. Každý lékař, který praktikuje medicínu v této zemi. You can check if his name is there. Můžete si ověřit, zda jeho jméno je v tom registru. Listen to me. Takže poslouchejte. How about lawyers? Lawyers. Co třeba právníci? Before you practice law in this country. Než budeš mít svou právní praxi v téhle zemi. Advocate of the high court. Advokát nebo u vysokého soudu. There is a register. Je tady registr. That your name must be found in it. A tvoje jméno tam musí být uvedeno. It is a register of all practicing lawyers of Czech Republic. To registr všech praktikujících právníků v České republice. It is a register of all practicing doctors in Czech Republic. Registr všech praktikujících lékařů v České republice. In other words, it is a register. Je to registr. Of the citizens. Of the citizens. Občanů. Of law. Of the legal fraternity. Dalo by se říct, jsou to občani právního bratrství. It is a register of the legal community. Právní komunity. You find their names there. A najdete tam jejich jména. Even in Kenya the same thing. I v Kenya to tak máme. Now, a teď, the Lord says, pán říká, that he also has a book. Že má také knihu. He also has a book. Také má knihu. And that book is a register, a ledger, register. Je to kniha, je to určitý register. And in there is the name, the list of the citizens of heaven. Hey. Did you understand the power of this stomach? Chápete už moc z toho roucha? I'm now beginning to talk about the consequences of the church throwing out righteousness. Mluvím o těch následcích, které se stanou církvi, když zahodí spravedlnost. When the church rejects righteousness. Když církev odmítne spravedlnost. Because he said, že říká, for those who will reject righteousness. Ti, kdo odmítnou spravedlnost. Those who will not keep, in other words, will not keep their garments clean. Ti, kdo nezachovají to roucho čisté. Blot the name out. So I want to look at what does it mean to remove your name from the list of citizens of heaven. A co to tedy znamená, že odstraní tvoje jméno ze seznamu občanů nebe? And in so doing, in doing that, a když to dělá, then you will understand the gravity of this garment I have got on us. Tak mnozí pochopí váhu toho roucha, o které jsem přišel vyhlásit. Because I'm going to look at. Protože se podíváme. How about if you don't have, if you don't prepare? Jestli se nepřipravíš, tak nemáš. If you reject holiness. Když odmítneš svatost. Like the church in Europe now.
tak jako církev v Evropě v tomto čase. The Church in the Czech Republic. I církev v České republice. How about if you reject holiness? Když odmítneš svatost. What happens to you? Co se ti teda stane? So I want to look at the blood is out of the name. Vymazání toho jména. And I say. A říkám. That book. Ta kniha. Is the list. It is the register. Je to registr, je to seznam. Of all the citizens of heaven. Všech občanů nebe. So first of all. Takže za prvé. Read with me now. Tak budeme číst společně. The first consequence number one. To první, ten první důsledek. When your name is removed. Když tvoje jméno je vymazáno. Revelation chapter 13 verse 8. Zjevení 13:8. Revelation 13:8. Step by step. Zjevení 13:8. Hallelujah. What a mighty day. And remember what I'm speaking now today. A pamatujte na to, o čem dnes mluvím. When the whole world is tuned in from Brazil to Africa to wherever. Že celý svět od Brazílie do Afriky, kdekoliv. I am saying this for the first time. Tak to říkám poprvé. In this country. V téhle zemi. To the whole world. Celému světu. It's very powerful. Je to mocné. Revelation 13 verse 8. Takže zjevení 13 verse 8. Let me read it. I find it, I'll read it. To přečtu. And he says, tak to říká. Revelation 13 verse what? Verse 8. He says, all the inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life, belonging to the Lamb, so the Lamb that was slain from the creation of the world. Tešilně budou se jí klanit všichni, kdo bydlí na zemi, každý, jehož jméno není od založení světa zapsáno v knize života zabitého beránka. The people of the Czech Republic. Takže lid České republiky. They love Jesus. Kteří milují Ježíše. This nation. Tenhle národ. Was established as a Christian nation. Ten byl křesťanským národem. But listen, listen. Ale poslouchejte to. You love Jesus. Milujete Ježíše. But he say. Ale říká. That if you love Jesus. Jestli miluješ Ježíše. Whether you love Jesus. Tak jestli miluješ Ježíše. If you will not maintain. Když nezachováš. A clean garment. To čisté roucho. On that day. Tak toho v tom dni. When the Lord comes for his church. Když Pán přijde pro svou církev. If you will not avoid putting sin on your garment. Jestli se nevyhneš umisťování hříchu na své roucho. Or that if you avoid putting sin. Když se vyhneš tomu umisťování hříchu. And the garment is clean. A to roucho je čisté. He will take you to heaven. Tak tě vezme do nebe. Because you love Jesus. Protože miluješ Ježíše. But listen to this. Ale poslouchej tomu. If you will not. Ale jestliže ne. Avoid putting sin. Nevyhneš se tomu umisťování hříchu. On the garment of your salvation. Na roucho svého spasení. Righteousness. Spravedlnosti. If you will not keep sin away from your salvation. Jestli to nevyhneš pryč od svého spasení. He said. Tak říká. Then. Potom. He will take the charge. Vezme církev. That loves Jesus. Která miluje Ježíše. And they will go to worship Jesus. Který uctívá Ježíše. But for you. Ale pro tebe. You will worship Satan. Budeš uctívat ďábla. Hey. A nation that loves Jesus. Národ, který miluje Ježíše. The Czech Republic. Česká republika. And he says. Říkám. That in the Czech Republic. That loves Jesus. Která miluje Ježíše. Will not maintain righteousness. Si nezachová spravedlnost. Then. Potom. That nation will worship Satan. Ten národ bude uctívat ďábla. The beast. Tu šelmu. Because he said. Protože říká. Those whose names. Ti jejich knihy, jejich jména. Thank you. Those who will not keep a clean garment. Ti, kteří nezachovali čisté roucho. He said. Tak
říká, those who will soil their garment with the sand. Kdo poštění svoje rouchu hřichem. Look, and remove, you blot out their names. Vymaže ty jména. From the book of register. Z knihy registru. Of the citizens of heaven. Občanů nebes. The book of life. Kniha života. And now we say, a tak říká, that a blessed nation, že požehnaný národ, that loves Jesus, který miluje Ježíše, if she will not go back to righteousness at this time, jestli se v tomhle čase nenavrátí k spravedlnosti, however much you love Jesus, ať už miluješ Ježíše, jak chceš, when the church has been taken, když církev bude za nám, you must worship the devil. Tak pak už budeš uctívat ďábla. That's what it says. Tady to říká. The consequences of putting sin on your garment. Je to ten následek. Move with me very fast because of time. Je to následek hříchu, který umístíš na své roucho. Can I read another consequence? Můžu přečíst další následek. Thank you so much. I read it. Thank you. Read with me, precious people. Revelation. Chapter 17, verse 8. Takže zjevení 17:8. And he says, tam říká, the beast which you saw once was, now is not, and will come up out of the beast and go into destruction. The inhabitants of the earth, whose names have not been written in the book of life from the creation of the world, will be astonished when they see that beast, because he once was, now is not, and yet will come. Meaning, those whose names are not in the book, immediately the beast comes. The great tribulation comes. The beast comes. And then, within a short time, he was dead, gone, they will see him coming again. Šelma, kterou si viděl, byla a není a má vystoupit z propasti a jít do záhuby, a obyvatelé země, ti jejichž jména nejsou zapsáni v knize života od založení světa, úžasnou, až uvidí tu šelmu, která byla a není, ale je. Let us look at the book of Revelation 21 verse. Podívejme se do zjevení 21 verš 7 teď. 21, 27. Really quick. Opravdu jenom rychle. Nothing impure will ever enter in. Nor will anyone who does what is shameful or deceitful, but only those whose names are written in the Lamb's book of life. Avšak rozhodně do něj nevejde nic znečišťujícího ani působícího ohavnost a lež, ale jen ti, kteří jsou zapsáni v Beránkově knize života. That is powerful. To je mocné. He say, říká, nothing impure, nic nečistého, neither shameful, nic ohavného, will be in that new Jerusalem, the city of God. Tam Boží městě v Novém Jeruzalémě. So he has mentioned impure. Takže zmínil nečisté. Acts of impurity. Skutky nečistoty. Acts of shame. Skutky ohavnosti. And acts of deceit. Three. A skutky svedení. Lži. Doing things that are impurity. Takže ti, kdo jsou v nečistotě, doing things that are shameful, nebo dělají ohavné věci, doing things that are deceitful, deceit, a svádí lidi nebo lžou, saying, tak říká, those ones will not enter. Tak ti nevstoupí. And then he says, a pak říká, only those whose names are written in the Lamb's book of life. A vstoupí pouze ti, jejichž jména jsou napsána v Beránkově knize života. Meaning, a ti myslí, this garment of righteousness is so powerful. Spravedlnost je tak mocné. It will remove the church. Ono vzdálí církev. From acts of impurity. Z činů nečistoty. Acts of shame. Z činů ohavnosti. Acts of lies, deceit. A z lhaní a svodu. Meaning, when you wear that garment from now, if you people in this land will decide to go back to righteousness, then even the deceiver cannot reach you. Satan the deceiver, he cannot reach you.
Nebude tě moc. Because you are above deceit. Above. Budeš nad tou lží a svodem. Neither will the sons of Satan reach you. The sons of Satan. Ani synové Satanovi tě nebudou moc. The false prophets of today. Falešní prorokové dneška. And the false apostles of this age. A falešní apoštolové tohoto věku. Those are the sons of Satan. To jsou synové ďábla. They are propagating deceit. Oni propagují lies, deception. Svody, lži. They cannot reach you. Oni tě nebudou moc zasáhnout. The power of righteousness. To moc spravedlnosti. Can I look at one thing? I want to look at the last thing, then we go for lunch break. Poslední věc před přestávkou na oběd. Okay? Okay. Can I look at one characteristic of this righteousness, garment of righteousness? Můžeme tady ještě jednu charakteristiku, to je spravedlnosti, roucha spravedlnosti, ještě jednu. And then we will go for lunch break. A pak půjdu na oběd. And then in the afternoon, I will share another vision as I move closer and closer to discussing this latter glory. A odpoledne vám ukážu další vidění, jak probíráme tu slávu posledních dní. As I move to this. Takže se tomu dostaneme. The other characteristic based on this garment. Další charakteristika postavená na tomto rochu. That I want to look at. Na kterou chci, aby se podívali. So now you have seen the consequences of losing your heavenly citizenry. Takže teď jste zjistili následky toho, když ztratíte své nebeské občanství. If I come to Czech Republic. Když přijdu do České republiky. And I apply for citizenship. I apply. Zažádám o občanství. The government will check if I have qualifications. Tak vláda nejdřív mě bude prověřovat, jestli mám kvalifikaci. If they say, they think, okay, this, okay. Okay, tohle jasný. Okay, okay. The 10 points he has. Splnil někde 10 bodů. Let's give him the citizenship. Tak dejme mu to občanství. But. Ale there are also certain things if I do, I lose the citizenship. Jsou určité věci, které už udělám, tak o tom časí přijdu. And those are some of the things I read here. A je to některé ty věci, které jsme tu četli. The things when you do, you lose the citizenship of the Czech Republic. Věci, které když uděláš, tak přijdeš o občanství České republiky. And I have read today. A dneska jsem četl. The things that if you do. Ty věci, které když ty uděláš. You lose the citizenship of heaven. Tak přijdeš o občanství v nebi. Everybody was given the garment from Calvary, the cross. Každému z kříže na Kalvárii bylo dáno to roucho spravedlnosti. If you receive Jesus, jestli jsi přijal Ježíše, he gives it to you free of charge as a gift. Zdarma jako dárek ti ho daroval. I read from Romans chapter 5. Četl jsem to z Římanů 5. Verse 15-17. 15-17. And you see that we receive as a gift. Tam jsme viděli, že jsme to dostali jako dár. This righteousness that comes from God. Tuto spravedlnost, která přichází od Boha. And in the book of Philippians chapter 3. A potom Filipským 3. Verses 8-10, the same thing. Talk about the gift of righteousness. So we can have the same righteousness as God. The righteousness of God. Tam se v těch verších popisuje, že může mít stejnou spravedlnost jako Bůh. And so, a gift. Je to dár. But I am also now read to you. A taky jsem vám teď četl. That if you go into sexual sin, že když si necháš svůj hřích, you will lose the citizenship of heaven. Tak přijdeš o to občanství v nebi. If you go into deception, lies, když půjdeš do lží a svodu, you will lose the citizenship of heaven. Tak přijdeš o občanství v nebi. If you go into shameful acts, jestli půjdeš k ohavným činům, you will lose the citizenship of heaven. Tak ztratíš občanství v nebi. If you go into false prophecy, false, you will lose the citizenship of heaven. Přijdeš o nebeské občanství. If you go into postmodernism, jestli půjdeš do postmodernismu, and modern theology, moderní teologie, of Europe, Evropy, you will lose the citizenship of heaven. Přijdeš o nebeské občanství. I have also said that things if you do, you lose your name from that book. Jsou prostě věci, které když uděláš, tak smažou tvé jméno z té knihy. But I want now to look at the citizens of heaven. Ale já se chci teď podívat na občany nebe. Citizens of heaven. Občané nebes. What characteristic do they have? Jaké mají charakteristiky? You will see the importance of this garment. Co to znamená, že nesou to roucho? Revelation 19 verse 14. Je to zjevení 19:14. Revelation 19 verse 14. Zjevení 19:14 verš. He said, the armies of heaven were following him, riding white horses, and dressed in fine linen, white and clean. A z
za ním jela nebeská vojska na bílých koních, oblečená bílým a čistým kvetem. Wow! Now, those of you who are reading this in the spirit, vy, kteří to čtete, na tohle v duchu, you can almost see, můžete to skoro vidět, that I am now describing the characteristics of the citizens of heaven. Že já popisuju vlastnosti těch občanů nebes. And what I'm saying now, a to, co teď říkám, is that there is what we call the dressing code of heaven. Takže jakým způsobem se v nebi odíváme? If you want to go to the state house in the Czech Republic, jestli chcete jít třeba navštívit vládu, the state house, nebo na hrad, where the king is, tam, kde je král, they will tell you, president, that we need to wear navy blue suits, white shirts and ties. Navy blue suit. U nás musíme mít námořní moč na sobě. White shirt. Bílou košili. Black shoes. Černé boty. Whatever they tell you. Cokoliv ti řeknou. That is called a dressing code. Tomu se říká dressing code. Jak se oblékat? Meaning there is an expectation. Je tam určité očekávání. Now. He is telling us that there is a dressing code for the citizens of heaven. Že pro občany nebes je taky určitý dress code. And now we see. A my vidíme. In Revelation 19:14. Ve zjevení 19:14. When Jesus is coming with the heavenly hosts. Když Ježíš přijde s nebeským zástupem. Coming to Jerusalem. Přichází do Jeruzaléma. That all of them are dressed in fine linen, bright and white. Všichni jsou v tom bílém, čistém a zářivém roku. That means. A to znamená. That the garment of righteousness. Že to roku spravedlnosti. That I have come to announce to this nation. Které jsem přišel prohlašovat tomu národu. Is actually the dressing code of citizens of heaven. Je vlastně určitý oblékací předpis občanů nebes. In other words, jinými slovy, I am making an invitation to heaven. Takže já přicházím na pozvánku do nebe. For this nation. Pro tento národ. Because everybody else there. Protože každý jiný tam. Is wearing it. To nosí na sobě. Fine linen. Zářivě bílé. Bright and white. Bílé zářící. Okay, hallelujah, because of time. Number two. Takže číslo dvě. Let us look at another group of citizens. Podíváme se na další skupinu občanů. Close that door. Let's look at another six. Now, Revelation chapter 6, verse 11. Zjevení 6, verš 11. Revelation 6, 11. Zjevení 6, 11. And he says, tam říká, then each of them was given white robe, and they were told to wait a little longer until the number of their fellow servants and brothers who were to be killed as they had been was completed. Každému z nich tedy bylo dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočívají ještě krátký čas, dokud se nenaplní také počet jejich spoluslužebníků a jejich bratrů, kteří mají být zabíjeni jako oni. Look at this now. Podívejte se na tohle. When the great tribulation comes. Když přijde to velké soužení. And everybody is ordered to worship the beast Satan. A každý bude mít příkazem uctívat ďábla, tu šelmu. You remember there will be Satan, there will be a false prophet and the beast. So that is all satanic confederacy. Satanic evil, the evil coalition. Zlá ďábelská koalice, šelma, falešný prorok a drak. So when everybody else will be commanded to worship the devil. Takže každý bude mu přikázáno usílat ďábla. The Bible promises. Bible zaslibuje. That those who will refuse and still worship Jesus. Ti, kteří to odmítnou a stále budou usílat Ježíše. Must be slaughtered. Tak musí být zavražděni. And when they are slaughtered. A když jsou zavražděni. Look, they are given white garment. Takhle jim dáno bílé roucho. And they wait to go and enter. A budou čekat na Boha, až vejde. This is another group of citizens of heaven. Je další skupina občanů nebes. What do you find them wearing? Co to mají na sobě? Fine linen, white garment, clean and brilliant.
čisté a zářící. Hey! Another group. Další skupina. Because of time, I didn't finish now. Kvůli času budeme se skončit. The book of Acts chapter 1 verse 11. Skutky 1. Acts chapter 1. Skutky 1 verš 11. The book of Acts chapter 1 verse 11. Skutky 1 11. Are you ready? Jste připraveni? He says. Říká. I am looking at the dressing code of heaven. Podíváme se na to, jak se v nebi oblékají. We are looking at the citizens of heaven. What are they wearing? Co oni na sobě mají, občané nebes? That you may understand the gravity and the weight of what I have come to announce to this church, this country, this continent, this world. So, verse 11. He says, men of Galilee, they say, why do you stand here looking into the sky? Huh? Okay, can I read from verse 10? From verse 10. They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood in front of them like this. Hallelujah! Když se pak za ním upřeně dívali, jak odchází do nebe, hle, postavil se k ním dva muži v bílém rouchu. When the disciples were standing like this, looking at Jesus going to heaven. A když tam ty učeníci stále koukali, jak Ježíš byl za do nebe. Jesus being raptured into heaven. Byl vytrhnut do nebe. Look at this now. Tak all of a sudden, some two heavenly messengers appeared standing there. A najednou tam objevili dva nebeští poslové. Man of Galilee. Muži z Galileje. Why do you look so intently like this? Proč tak zvláštní koukáte? Know ye not that this is Jesus who has been taken away like this from you. Come back, we'll be back in the same way. Co pak nevíte, že ten Ježíš, který od vás byl tímto způsobem za vzhůru, se stejným způsobem zase navrátí? These messengers of heaven. Tito poslové nebes. When they appeared. Když se tam ukázali. They were dressed in white. Oblečení v bílém. The garment of the citizens of heaven. Takže to roucho občanů nebes. The dressing code. Ten jejich způsob oblékání. The dressing requirement, what is needed. To, co je tam předepsáno. So now you understand the seriousness of what I said here. The church in the Czech Republic must return to righteousness. Now you understand. Teď už porozumíš tomu, proč tak důležitě říkám, že se církev v České republice musí navrátit ke spravedlnosti. The book of Revelation chapter 7 verse 9. Takže kniha Zjevení 7 verš 9. Revelation 7 verse 9. Real quick, go to 7. Zjevení 7 9. Revelation 7 verse 9. The dressing code of heaven. He says. Říká. Revelation chapter 7 verse 9. Zjevení 7, 9. After this I looked, and there before me was a great multitude, and saw that one could not count. A hle, potom se... Okay, now, the subtitle. Určité titulky. Says, the great multitude in white robes. Veliký zástup v bílých rouších. The subtitle, the small topic. Ta nadpis toho říká. Velký zástup v bílých rouchách. The grand multitude that you saw in heaven. Ten zástup, který je v nebi. Dressed in white. Všichni oblečení v bílém. Another group of citizens of heaven dressed in righteousness, in white. Další skupina občanů nebes oblečená v spravedlnost. So we can read them, right? Takže můžeme se na to podívat. Thank you very much. Revelation chapter 7 verse 9 I'm reading now. I'm going to read all through one by one. You read with me, then I'll summarize, right? Thank you. Revelation 7 verse 9. Revelation 7 verse 9. It says, after this I looked and there before me was a great multitude that no one could count. From every nation, tribe, people, languages, standing before the throne in front of the Lamb. They were wearing white robes and they were holding palm branches. They were wearing white robes. Měli bílá roucha. Hle, potom jsem spatřil veliký zástup, který by nikdo nemohl sečíst ze všech národů a pokolení a lidí i jazyků, jak stojí před trůnem a před obličejem Beránka, oblečení do bílých rouch. Do bílých rouch. The dressing code for heaven. Oblékací předpis pro nebe. Amen. Today I pronounce here.
Dneska jsem vám to tady vyhlásil. That if this church also wants to enter heaven, že jestli i tato církev chce vstoupit do nebe, we must return to righteousness. Musíme se vrátit ke spravedlnosti. Yeah, because it, now we are beginning to understand that everybody in heaven. Protože jsme pochopili, že každý v nebi. Where's this coming of righteousness? Má to hroucho spravedlnosti. Let me finish this. A já bych chtěl zakončit tímto. Revelation chapter 4 verse 4. Zjevení 4:4. And he says, surrounding the throne were 24 other thrones, and seated on them were 24 elders. They were dressed in white. Okolo toho trůnu bylo 24 trůnů, a na těch trůnech jsem viděl sedět 24 starců, oblečených do bílých rouch. They were dressed in white. Jsou oblečení v bílém. Even the 24 elders that are in front of the throne of God, they also have this blessing called this righteousness. Dokonce těch 24 starců, kteří jsou před Božím trůnem, tak i oni mají stejný oblékací předpis, bílé roucho. I am simply taking the citizens of heaven and showing it to you, to tell you, look, the way you are dressed now, you cannot enter. There is a requirement. Na tom, jak jsou občané nebe oblečení, chci ukázat, tak jak jsi oblečený, tak ti nemůžeš do nebe. Musíš se podívat, jak jsou oblečení oni. Even if the Lord loves you so much, když Pán tě strašně miluje, he cannot allow if you are not dressed like this. Tak tě tam nemůže pustit, když budeš ve špinavém. Protože. Even if he loves you too much. Protože i když tě miluje až příliš moc. The sinner. Tak hříšník. But he hates sin. Ale nenávidí ten hřích. He does not like sin. Nenávidí hřích. And in heaven sin cannot fit there. A v nebi tam prostě hřích nepatří. Sin has no place. Nemá tam žádné místo. That's why when Satan tried pushed out. Když to zkoušel ďábel, byl vyhozený pryč. Let me finish with this. Takže skončíme tímto. Revelation 15 verse 6. Zjevení 15, 6. 15, verse 6. Zjevení 15, kapitola 6. verš. For they have shed the blood... 15, sorry about that. 15, verse 6, I need to finish that. It says, one of the temple... Okay. Out of the temple came the seven angels with seven plagues. They were dressed in clean, shining robes. A z chrámu vyšlo sedm andělů, kteří měli těch sedm ran a byli obleženi lněným rouchem, čistým a zářícím. Listen to me, precious people of this nation. Lidé tohoto národa, naslouchejte mi prosím. The nation of the Czech Republic. Český národ. The Lord has spoken with me about the coming of the Messiah. Pán se mluvil o příchodu Mesiáše. I am the same person that went to Haiti and gave the Haiti earthquake prophecy. Já jsem byl na Haiti a tam jsem dal rychlé proroctví. I went the whole of that island of Hispaniola, Island. A celý ten ostrov Hispaniola jsem tam procestoval. And warned them. Warned them. A varoval jsem je. Cautioned them. Dával jsem jim výstrahu. I said, please. Řekl jsem, prosím. Let us return to righteousness. Pojďme se vrátit ke spravedlnosti. I have seen the Messiah coming. Viděl jsem, že se Mesiáš vrací. Let us prepare a way here, a way of righteousness. Připravme se tím směrem k spravedlnosti. That he may pass here. Tak aby mohl přijít. When they did not. Ale když oni to neudělali. The next year, which was January 12th. Bylo to v lednu 12. dalšího roku. 2010. V roku 2010. My words became fulfilled. Tak se moje slova začala naplňovat. November 22nd to 29th. V listopadu 22 až 29. 2009. I was there. Já jsem tam byl. When they did not listen. A oni neposlouchali. And I gave prophecy there. I said I see an earthquake coming. A já jsem dal proroctví, hele, vidím, že přichází zemětřesení. My words were fulfilled. Ale slova moje se naplnila. Even me, I was shocked like this watching. Já jsem byl v šoku, když jsem se na to díval. When I saw how my words were fulfilled. Jak se moje slova naplnila. I am the same person that the Lord sent to
prophesied the global economic crisis. Já jsem jeden, který prorokoval globální ekonomickou krizi. The same person that went all over Chile and warned before the 8.8 earthquake. Jezdil jsem po celém Chile a varoval jsem před tím zemětřesím, které mělo 8.8 Richtera. The same person that warned about the coming of bloodshed that will sweep through Libya, that will sweep through Syria, that will sweep all this you see happening now. Já jsem varoval před krveproletím, který šlo Libii, Syrii a to, co teď můžeme vidět, by to svědky. Nepal, Africa, all these many, many other prophecies. Nepal a mnoho dalších prophecies. Earthquake that shook the biggest mountain on the earth. Nepal. Zemětřesení v Nepalu, který zatřásl největšími horami na světě. I saw these things. Já jsem ty věci viděl. And there is another earthquake coming to Mount Everest again. Přichází další zemětřesení na Mount Everest. I've seen because I saw the young Israelis, they were sitting there on the top and worshiping the sun. Že jsem viděl, they come from Israel, go there. Mladí Izraelci, jak tam nahoře sedí a uctívají slunce. I was in Ghana when the Lord showed me that. Byl jsem v Ghaně, když mi to Bůh ukázal. Then I saw the judgment that shook the mountain again. A pak jsem viděl ten soud, který zatřásl opět těmi horami. The reason the Lord is doing these things. A důvod, proč Pán tyhle věci dělá? Is to confirm you. Aby potvrdil. That just as He gives this prophecy. Že tak jako dává tohle proroctví. It comes to pass. A naplní se. So shall the prophecy of the coming of the Messiah. Tak se naplní proroctví příchodu Mesiáše. And so the Lord is saying. Takže Pán říká. That these announcements here, this is literally a prophecy that has been given here. Že tohle doslova je proroctví, které bylo dáno. He is announcing here in a prophecy. A vyhlašuje tady to proroctví. That the Messiah is coming. Že Mesiáš se vrací. And I remember this dream He gave me. A já si pamatuju ten sen, který jsem měl. 2014. V roce 2014. And in this dream. V tom snu. Everybody will focus as I finish with this dream. Zaměřme se na to, abych tím to zakončil. In this dream. V tomhle snu. I was there looking at the sky. Byl jsem tam a díval jsem se na oblohu. And then I realized. A pak jsem si uvědomil. That the sun was here. Že slunce bylo tady. The sun. Slunce. Very good. And the rays of the sun were like this. The rays. A paprsky toho slunce byly jako. The sun was too bright for me to look at. A to slunce bylo příliš zářivé na to, abych na něj mohl hledět. Then within a short moment. A pak v jednom krátkém okamžiku. I realized that that was not the sun. Jsem si uvědomil, aha, to nebylo slunce. That was actually the glory of the Lord. To byla Boží sláva. It was so immense I could not look at it. Bylo to tak intenzivní, že jsem na to nemohl pohledět. Because the voice said. Už ten hlas řekl. Look. Podívej. The Messiah is coming. Mesiáš přichází. But the nations are not yet ready. Ale národy ještě nejsou připraveny. The church. Církev. So listen to this. Takže naslouchej. I remember when I turned left. Pamatuju, když jsem se otočil doleva. Then I saw. Tak jsem viděl. I saw as if the end of the sea, all the far away in the horizon. Horizont. You know when it's evening, very late in the evening, it's about to become night. Very dark, it's becoming dark in the evening. Západ úplně těsně předtím, že se zcela setmí. And there is a rainstorm happening on the other side, coming to happen. A tam on the other side. Úplně na druhé straně se má odehrát nějaká bouře. And you look and you see, light from the other end, right? A vy tam vidíte tam daleko dál. You see, it's dark, becoming dark, lightning on the other side, right? Jo, je úplně už skoro tma, ale na druhé straně dále jsou blesky. That's what I saw. Tak jsem to viděl. When I just looked left, I saw as if there is a storm coming to hit there, and then lightning will... Jako kdyby přicházela bouře. That kind of light. Far away. Maybe you know there is a storm coming there. Záblesky světla, prostě přichází ta bouře. That is what I saw. To jsem viděl. And the next minute. A v další minutě. I was shocked because I found myself on the dust. Jsem byl v šoku, protože jsem shledal sebe být někde v prachu. I'm going to imitate how I did. A teď jo, zahraju, jak jsem to tam měl. In the dream. V tom snu. So don't be afraid when I imitate this. Takže teď se nelekejte, když to tady předvedu. So the next moment I found myself on the dust. Já jsem v tom prachu. And I was rolling like this on the dust. A doma jsem se kutal v tom prachu. And grinding my teeth. A úplně mi to skřípalo v zubech.
so much. I was crying and weeping and wailing. Because the church was taken already. When it did come up, the church was taken. And then I remained. So I was rolling in the dust. I was rolling like that on the dust and grinding my teeth. To the extent that when I woke up from the dream, the first place I went with the mirror to check my teeth. I thought I crushed my teeth. So, I have seen the church taken. But I have also seen the church that will remain. And I've just given right now a prophecy rolling and screaming here. How the Christians that will remain will roll in the soil while groaning and weeping and crying and mourning and crushing their teeth. Які християни, які зустануть собі, вкутають в праху, плакат, скрипать зубами. When I read from the book of 1 Corinthians chapter 50 to 56, don't read now, we're not reading. Писам, що то з Первій Коринській іма. When I read from the book of 1 Corinthians 50 to 56. 50 to 56. Аж 56. Corinthians, 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 15. 50 to 56. Then I found that thing that happened in that dream. He says, in a flash, in the twinkling of an eye, when the eye opened, the twinkling of an eye. Now I understand the picture I saw. As if lightning, like this. And the church was taken. So, I have also understood the rolling of the soil. Because the Bible says those remain will be crying and gnashing of their teeth. That's why when I woke up, I thought I had crushed all my teeth. I went to the mirror to check how I was afraid. The Lord normally, so now you know how He speaks with His servants. He normally makes me feel that day, to live that day already. So that when I come to tell you, I can tell you the details of how the church will feel. Those who remain will feel. I have seen the church taken. And I have seen those who remain. So the Lord is saying, let us listen to this announcement. And prepare the way in our hearts. Připravme cestu našich srdcích. The way of righteousness. Cestu spravedlnosti. The way of holiness. Cestu svatosti. In our hearts. V našich srdcích. The Messiah is coming. Mesiáš přichází. Amen. If He comes. Jestliže přijde. And sees a way. A uvidí tu cestu. Where do we have prepared the way? Jak jsme ji připravili. He will pass there. Tak prostě přijde. Where there is a way, kde je cesta. Where the potholes, the deep places have been covered and done very well. Kde byly srovnány ty věci udusáno. Prepared for the king. Připraveno pro krále. When he sees the way, a když uvidí cestu, he will pass there. Tak po ní projde. Precious people. Drazí lidé.
Let the Christians of this country return to holiness. Holiness. Ať se křesťané v této zemi vrátí ke svatosti. Svatosti. This alcoholism. Tento alkoholismus. Pornography. Pornografie. Yeah, the phones. Telefony. Pornography, the magazines. Pornografie v magazínech. Yeah, the internet. Na internetu. Let us now clean that away from Christian worship. Ať to jde pryč z křesťanské uctívání. Even the dressing of my daughters, the women. You are all my daughters, the women. My daughters, the women. Moje dcery, ženy. You have a great responsibility in the church. Máte velkou zodpovědnost církvi. You can either bring down the church. Buď ji můžete svést dolů. Or you can stand with God in the church. Ale můžete být s Bohem v církvi. Let us be careful how we dress in the house of God. Tak dbejme na to, jak se oblékáme v Božím domě. Our God is holy. Náš Bůh je svatý. Amen. Let us be careful. Tak buďme opatrní. Because if you dress in a way that men are going to lust at you, to look at you, or look at your body and lust, then Satan has used you. Protože pokud se vlékáte takovým způsobem, že muži po vás budou nechtivě koukat a toužit po vás, tak v tom případě vás použil ďábel. Then that is not the dressing code of heaven. To není oblékací způsob nebes. Amen. The dressing code of heaven is holiness. Oblékací způsob nebe je svatost. Amen. The pastors. Pastoři. If you are giving false prophecy. Jestli dáváte falešná proroctví. This is the time to renounce it, reject it and repent. Tak je čas to říct, se toho vzdát a činit pokání. Because he said. Proč on řekl? No deception. Žádný svod. Or acts of shame. Nebo ohavnost. And acts of impurity. Nebo nečistota. Will be found in that kingdom. Tak nebude to nalezeno v jeho království. So let us prepare this land. Takže připravme tuto zemi. For the glorious coming of the Messiah. K slavnému příchodu Mesiáše. The church belongs to the Messiah. Církev patří Mesiáši. Only the Messiah died for the church. Pouze Mesiáš za církev. And today you have seen. A dnes. Why he went to Calvary. Jste viděli, proč šel na Kalvárii. He went there that he may give you justification. Šel tam, aby vám dal ospravedlnění. That you may wear the garment of righteousness. Abyste mohli nosit rouch ospravedlnosti. And so you can be justified to enter. Abyste byli ospravedlněni k vstupu. And he said, in that process. A v tom procesu. That garment will consecrate you, sanctify you. Ten rouch vás posvětí. Consecrate you. Sanctify you, consecrate you. So let us stand up. As Michael put for us an instrumental somewhere. Was it there? Yes, please. Okay, just put it. Please, because you knew that I was finishing. Run and do that. So listen, precious people. At this time, before we break for the lunch break, polední přestávku. I want to say this. Já chci říct toto. Reduce the volume. Prosím trošku stoupit. I want to reduce the volume. Next time be organized. Yeah, thank you. Listen to me, precious people. Já naslouchejte, drazí lidé. At this hour. V této hodině. It will not matter what your position is in the church. Nezáleží to, jakou máš pozici v církvi. You have seen that this message has a great power and capacity. Viděli jste, že tahle zvěst má velkou moc a potenciál. To bring revival in this land. Aby přineslo probuzení do této země. And revival means many multitude returning to Jesus. A probuzení znamená, že veliké zástupy se vrátí k Ježíšovi. This is yet another real opportunity for this country. A je to další skutečná příležitost pro tuto zem. To begin a new journey
to enter into this latter revival. Aby započala cestu do tohoto probuzení posledních dnů. And I said, a řekl jsem, that this revival is the revival of righteousness. Je tohle je probuzení spravedlnosti. That righteousness, té spravedlnosti, cannot come except that we repent and turn away from sin in the church. Která nemůže přijít jiným způsobem, než že budeme činit pokání a odvrátíme se od hříchu v církvi. So those of you who feel in your heart that this is the moment when you want to return to the Lord, lift up your hands because I have 1 minute to live. A vy, kdo cítíte ve svých srdcích, že to potřebujete udělat, vrátit se k Pánu, and when you zvedněte ruce, lift your hands high up, high. Zvedněte, prosím, víš, protože já už mám jenom minutku na to, abyste to Jesus died on the cross on the hill that everybody may see him taking you. Ježíš zemřel na tom kříži tak, aby každý ho jednoho dne viděl, jak vás bere. So let us not be ashamed of lifting our hands. Let us lift up all our hands unto him as a sign of accepting him. Takže nestýdme se na to zvednout své ruce jako znamení toho jeho přijetí. Surrendering to him. Toho vydání se jemu. Say precious Jesus. Řekni drahý Ježíši. Drahý Ježíši. I recognize your power and authority. Já uznávám, že jste moc a autorita. The power of the cross and the blood. Že ta moc moc kříže a krve. Lord, today I come before you. Pane, dnes já k tobě přicházím. Pane, já dnes k tobě přicházím. And repent from sin. A činím pokání ze svých hříchů. And I ask you, my Lord. A já tě prosím, můj Pane, to set me apart from sin. Aby jsi mě oddělil od hříchu. And establish righteousness in my life. A aby jsi ustanovil spravedlnost v mém životě. And establish my name in the book of life of God. A aby jsi zapsal mé jméno do knihy života Bránky. And fill me with your anointing now. A naplň mě tvým pomazáním teď. Fill me with the Holy Spirit. Naplň mě tvým svatým duchem. And use me in this latter revival. A použij mě v tomto probuzení posledních časů. In the mighty name of Jesus. Mocné jméno Ježíše. Amen. Let me pray for you. I am praying before you. Mighty Father. Mocný Otče. Father, this is a blessed nation. Otče, tohle je požehnaný národ. The nation of the Czech Republic. Český národ. You have already established this nation. Ty chceš vystavit ten národ. And in many ways you have operated in this land. A mnoha způsoby jsi v této zemi působil. And I ask you, my Lord. A já tě prosím, můj Pane. Even in their excellence of culture. I v jejich úžasné kultuře. Lord, help these people. Pomoz těmto lidem. That they may develop excellence of righteousness. Aby dosáhli úžasnosti ve spravedlnosti. Lord, help the church. Pomoz církvi, Pane. Anoint the church. Pomaž svou církev. And separate the church. A odděl církev. And anoint the pastors. A pomaž pastory. That the latter revival. Aby to probuzení poslední. May visit here. Navštívilo toto země. That the glory may descend into this land. Aby sláva mohla sestoupit do této země. And bring healing to this land. A přinesla uzdravení této země. Bring righteousness to this land. Přinesla spravedlnost. And holiness to the church. Přinesla svatost do církve. I bless their children. Já žehnám jejich děti. I bless their homes. Já žehnám jejich domovy. Bless their worship. Žehnám to, jak uctívají. The house of the Lord. Ten dům Boží. In the mighty name of Jesus. V mocné jméno Ježíše. Amen. Amen. The Lord bless you. Bless you. And bless you. Do you know the song you were singing up there? Můžeme mít ještě písem před tím, než to rozejdeme. Amen.